Kámo, na to se tak nádherně dívá, na ty logy, když to vidíš v těch saních plných. Ukáž? To je prostě něco úžasného. Krásná práce. Jo, bole. Prostě máš sáně a na to máš, já nevím, tak 5 stromů. A co kdybys mi to sem všechno poslal teď? Já ti to jdu posílat. Krásně. Lidičky, vítejte u dalšího dílu Let's Play na hru Forest, samozřejmě. Jsem tady já, Lukas, tady Richie. Zdanec. No a my samozřejmě na začátku bychom vám hrozně moc chtěli poděkovat za podporu minulého dílu. Je úplně neskutečné, co tam předvádíte. Ano, přesně tak, přesně tak. A i v těch komentářích se nám snažíte prostě poradit a tak, jako to bych určitě jako fakt ocením. Samozřejmě všechny komentáře prostě pročítáme, ano. Jako snažíme se na většinu odpovědět. Lukas taky odpovídá, jak jste si všimli. Přesně tak, přesně tak. On je akční spisovatel, takže tak. Většinou s Ríšou prostě nějak, jo. My jsme, dámy a pánové, tady doplnili v podstatě zásoby. Od minulého dílu jsme dostavili i vlastně ty, jak se mu říká, police, co jsme tam police, měli. Police, přesně tak. Počkej, ty to házíš úplně na druhou stranu, příteli, tohle to nemůžeš, mi to spadlo na druhé straně. Počkej, to jako projelo až úplně, kámo, to je dobrý, to je dobrý. A jinak samozřejmě jsme si byli nalovit základní suroviny nějaký, ano. Byli jsme se podívat po aloe vera, který nemůžeme jako za boha sehnat třeba ku příkladu. Ano, nicméně, já jakože když vám takhle tak nějak ukážu, tak já tady na pravé ručičce, tady ještě vydržte pírko, tady na pravé ručičce tady mám košky, předkošky z mutantů. Jo, jo, Lukas, a jako prostě je potřeba. Lukas lovil, pojďme se podívat dolů, Lukene, oj, pěkně si sjel, dobře. Super, my jsme to trošku vylepšili, pojďte se podívat, pojďte přesně dál, pojďte tak, dál, pojďme, já to ukážu. Pojď, ukáž to. To je jak se staví sen tak trošičku. Přesně tak. Každopádně poličky máme hotový, já bych vám jenom rád představil, tady máme prostě lednici, ano. Jo, tady je chlazené pitivo, ano. Tady vzadu jsou bůzy. Tady pravděpodobně nasázíme nějaké herbaly, možná nějaké další ale jídlo, protože to nebude stačit. Ale lékárnička je na druhé straně, takže vůbec nevíš, tady z té strany bude akorát žrádlo a pití. Jo. No, každopádně tady Ríša dál vlastně alchymiu, jo, ať se můžeme pořádně zdrogovat na večer, prostě totálně si dát várku. Vem si to, jako, jak by ti to... Léky. Na mozek, takový toto zabíjení těch lidí je na mozek, přece jenom no, jsi normální jasně. Člověk z New Yorku Yankees, jo? Ukáž, počkej, já se jenom podívám, jestli, my jsme teďka jako hodně zabíjeli, jako co si budem, my máme nějaký 25. den a já bych vám chtěl ukázat, kde jsou ty statistiky, Ricky, jo, tady. Tam je ta fajfka, ne? Fullness, pro. Health, energy, sanity 92, jako. No, já mám 92, 100%, protože jsem v pohodě celkem, jsme jako... pálili úplně jednoho za druhým. Každopádně, abych tak nějak ukázal, tak tady máme vlastně naše armor standy, které jste minule viděli, jak jsme je postavili. Ano. Teďka Ríša to tam nasázel kostma, jo, je to taková trošičku mumia, jako jo, ale... Jo. Jo, prostě řekněme si to na rovinu, vypadá to fakt krutě to a potřeba. Jako máme to naplněný to teďka plným armorema. Lukine, tak. Začneme tady tím, já si na sebe vemu ty věci. Uvidíme, jo. Jak budu vypadat, jo? Já to tady poberu všechno. Máš vypadat tak robokop. Hochu, já si tady na sebe dám ještě dvě předkošky, co jsem tady nalovil. Dej si zadkošky nebo předkošky, vole. A já si dám ještě a takhle a jdu se vybavit, tak. Jo? Obléct. Takhle tak. Tak pojď, tak, mám super. Bez jednoho full zbroj, ty kráso, kámo, ty vypadáš, ty vole, jako neskutečně. Jako dobrý gladiátor. Pěkná práce, máš pěkná i práce. Masku, já třeba nemám masku, jak vidím, ale můžu si ji tady vzít asi od tebe, protože to nebude vadit. Pojď, teďkon už mám masku, ne? Ukáž, dej si ju. Sakra, nemám masku? Já chci masku. Už to, dobré. Mám masku? Ukáž, jo, kámo, pěkný. Pěkný ugadžak, ty vodo. Ne asi, samozřejmě ne asi. Jsme tady v kmenu kotlík sraček, takže jako, jo. Ríšo, pojď se tady podívat, pojď tady prostě jim to ukázat. Já jsem to dělal. Dámy a pánové, já bych to chtěl jenom tak ujasnit na pravou míru. Tady si můžete vybrat vlastně v podstatě cokoliv, na co máte chuť. Po levý straně, rybičí maso. Po druhý levý straně tadyhle máme jedno srnčí maso, ale bylo... Přesně tak, ono, bylo tady, asi tady z toho to děláme prostě twistra, jo, jak z KFCčka, tady vlastně děláme, ty, jak se tomu nadává, biftek? Biftek, ano, samozřejmě. Biftek musí být, tady pravo, samozřejmě, to vypadá jak myš, kámo, já si nemůžu pomoct, to vypadá prostě jak myš. Specialitka našeho kyblíku sraček, naší restaurace, prostě tady, kdo přijde, tak mu dáme, kotlík sraček, tak mu dáme samozřejmě ochutnat prostě... Ukáž, já si nám zrovna specialitu, já mám rád specialitu. Tady tu ještěrku. Ano, samozřejmě tak a tady vlastně solíme ryby a prostě jako dáváme si ryby. Přesně, přesně. Dámy a pánové, tady jsme se rozhodli, že budoucnu bude tady za tou kámenou krásnou zdí, úžasnou. Wow. Neťukej si hlavou o to, pojď jdeme. Dobré. Radši řekni, co dneska tady, budeme dělat. Tady bude v pozdějších částech samozřejmě pec na spalování lidí a udělali si tu takovou kremační místnost. Ano, tady bude několik těch a ano. Musí se to. A Lukas si hrozně pochleboval a pochvaloval, jak tady prostě jsou vyskládaný ty sběrače. Turtle, ne, asi to je jako mega mazec. Prostě jenom přijdeš, máš jízeň. Je potřeba. Vemeš si maso,
Jsme zajištěni. Jo, přesně tak. Každopádně máme nabranou tak nějak výbavu. Máme nabrané jako tak nějak jako... Zdá se všechno, já mám kopu ohnivých šípů, vylepšenou sekírku, zuby tam mám, jo, pírka tam mám, přesně. Ohnivé šípy. A víte, proč to všechno děláme, dámy a pánové? Protože v dnešním díle, Lukine, půjdeme pro... Katanu. Katanu! Ty katanu. Jsi to řekl jak přizdí sráč. Jak se to řekne? Já ti nepomůžu, protože nevím, o co ti jde. Nejvznešenější ze všech zbraní, samozřejmě. Jo, takhle. Nejvznešenější ze všech zbraní, takže... Takže jako tak, každopádně, hele, Richie, zeber si tady Styxy, jestli nemáš. Určitě, pojď sem dovnitř. Jo, tady zase jsme naplnili, my jsme magoři, pojď sem dovnitř, kámo, trošku předbíháme ještě a jsme splašený, jak jelení kůň, vole. Ano. A prosím tě, vem si tady samozřejmě lékarnu nebo prášky. A jak jsi to udělal do prdele? Ty jsi našel aloe vera? Já ti to ukážu v příštím díle, co ty na to. No dobře. Fajn, tak to pober, co můžeš samozřejmě. Tady ty boost, tak, tady vole, ty nahoře. Ber co můžeš, lup, vole, mi to všechno zebral, vole. Tak je to, jak když natáhneš ruku, vole, a pak nedám nic. První řadu, vole. Tak co první chtěl? Řadu, já no, jsem jasně. Si vzal. Já mám dva, jako. Já mám tři. Dobře, pak mám ještě léky, no dobré. Neser mě, nebo ti dám spraku mezi oči, vole. Nedělej, sakra, ne, jsme kamarádi. Uvidíme, co ta helma vydrží, koukej na mě. Ty vole, kámo, nemíř na mě, ti pobíjám. Mám tě přímo mezi tou vidličkou. Neser mi. Dobrý, pohodička, nech to. Tak, dobré, Styxy mám, šutry mám, můžeme asi vyrazit. Víme, kde se katana zhruba nachází. Ale víme, kde se asi zhruba nachází, je to... V podstatě pamatuješ si, jak jsme ve druhém díle byli nahoře u toho malého jezírka? Ano, tak tam někde. Tam odsaď asi 10 metrů, řekl bych, západně. Dolů, že jo, jasně. Ano. Jo. Tak jdeme? Jo, můžem, já jsem ready. Jdeme, já si tady ještě doplním štamínu na lavce. Chvilku počkám tady na Rekša, dobrý, máme 100% a jdeme. Tak pojďme, směrem jdeme správným směrem, kde je teda důl. Důl je tady, po pravé straně by měl být, ne? Tady jdeme správně. Jasné. My se musíme trošičku zorientovat. Ano, já jsem brutální mapař. Dámy a pánové, samozřejmě se omlouváme, že jsme zrychlení, my jsme se s Lukinem zase neviděli 6 měsíců. Takže... No, bylo potřeba. No, dítě! Fuj! Dobře, dobře. Kamo, já jsem viděl, high five, protože tvůj rychlostní záměr, co jsem teďko neviděl, ty reflexy, který jsi měl. Ale kde jsou děti, bude i máma. Nechce moc sníst nebo něco? Nechce moc sníst, to se nedá sníst. Ale hlavně to je dítě, takže to by se nemělo jíst. Ale to je jedno. To děti je jedno. Se nemají jíst? Každopádně, dámy a pánové, všimli jste si toho, to je na jedení. Jak Lukas prostě brutálně rychle. Lidičky, my jsme fakt jako fightovali, Rikiš mi vysvětloval, jak funguje ten blok vlastně tady. Ano. A jako sám to párkrát jako umřel, ale jako kamo, mrzáci. Vidím. Pomoc mi. Dobrý, mám toho, tady jedno. Oh, sorry, asi jsem dělal třel teďko. Pohodě, jsem jo, to je bílej zároveň. Wow, dobrý. Ten bílej, ten je hodně ostrý, dávej bacha, přišli další, jo, tři tady jsou teďko aktuálně, tři. Dobrý. Nabijím staminu. Jsi v pohodě? Jo, dosykal jsem toho bílýho, zdá se. Dobré, super. Tak, tady ženská vlevo, čtyři máme aktuálně. Pojďme na vyšší ground tady. Kámo, tady je jeskyně, pojďme dál, sváně se nás budou sledovat, my na to serem, budou protože nás sledovat. No, my bychom si z nich jinak vzali jako kostičky, tak ne, jsme to... Co, děcko, fuj! Ne! Tady je důležitý, Lukine, protože tak, my skočilo. Teď máme... Posloucháš mě? Jo, já jsem jenom zabil to děcko. Jo, je důležitý... Nevidím tě. Dole. Jdu za tebou, doplňuji staminu, jo? Jo, já to jenom kurva už dořeknu po třetí, to je nejdůležitější do píči, kurva, je sejmout a zdrhnout, protože my máme samozřejmě tady na sobě equip, který nechceme si tady vyplácat. Takže já pomalu pobíhám dál, kterou si záda, tobě taky. Jo. Dobré, oni asi půjdou za náma, takže tady toho zmrda ještě trefíme. Jestli se přiblíží ještě jednou, tak tak pojď ti jeden. Boliáku. Super. Já dorazím, tak hajzle. Pojďme, valíme. Jdeme zase dál, jo, ne, ztratil jsem tě, dobrý, mám tě. Dobré, pojď. No, lidičky, každopádně. Jdeme najít katanu, to je teďka to nejdůležitější a jo, tady nad náma, jo jasný, tady je, jo. Ta vesnička, jo. Vím, kde jsme, ne, tady je tam, kde jsme byli ubytovaní, ne? Jo, je to možný. Po neúspěšném hledání tady té, jak tomu říct, díry. To je díra jak do prdele, vole. Tak zde by se měl nacházet vstup, kde budeme bojovat samozřejmě ano. Pro katanu. Prosím tě, Lukine, hnedka, ty seš takový iniciativní, že tam jdeš první, to jsem rád, já jdu za tebou hnedka. Já si rozsvítím prosím světlušku. Prosím tě, po vstupu dolů by měl být takový otevřenější komplex, tak si dávej bacha a měli by tam být i... Nohatý mutanti? Mám se bát? Hochu, to je nějak moc hluboko. Je to hrozně hluboko. Jo, prosím tě, nechce mi vyprovokovat, tak pokusíme se, uvidíme. Nemám být po... Hochu, to je fakt jako hluboký. Je to hluboký.
Wow. Já už je slyším. Už je slyším, vole. Jo, a my vstupujeme přímo do nich. Přímo k ním, že jo? Tady k ním, no. No, tak to je nesmysl, vole. To je nesmysl. To je těžký, vole, průser. Přímo k ním, ale nevidím tady nikde tu nohaticu. Nevidíš jí? Ne. A chceš to jako prubnout, jo? Jsem zvažoval, že bychom si tady udělal baráček, víš? Jako kde myslíš? Nad náma, že bychom si udělali temporary shelter. Chceš to zkusit, jestli to jde, jako že bychom postavili něco? Ale zatím vidím jenom malý. Chceme tam jít nebo ne? Jako já nevím, jestli to risknout nebo ne, ty vole. No, OK. Ale jsou tam bílí. Jsou tam bílí. Minimálně dva tam jsou. Dobře, Luke, dáme si fajtíček, ať je to zajímavější, kurva! Dáme si fajtíček. Ukážem lidem, já jak se to dělá. Já se moc bojím, už mě bolí tak, docela ruce, jak tady držím ruce, na tom vaníčku. 7, 3, 2, 1, pojď! Jdu dolů. A fajty, Grace, jdou po nás. Tady jeden. Pojďme ke stěně někde. Ke stěně, pojď, jsem tady. Macháte další, po tobě. Další vyběhl ze stěny. Vidím. Ber to napravo. Dobrý, zatím mi nedal nikdo jo, z nich hit, jo? V pohodě, tady máme jednoho, jo? Tady máme jednoho, kámo. Dobrý, vidím. Počkej si na něj. Dobré. Kavruju. Tak pojď ti blbečku. Dobrý, dej mu. Výborná práce, super, ahoj ještě. Super. Okay. Takhle dorazím. Dobré. Výborná práce. Se pojďme si asi tady možná i udělat ten shelter a oheň, protože tady to vypadá celkem bezpečně, když to tak vemeš. Okay, vyberme nějaký šutříček nahoře, jestli tady, kámo, ta lampička. Já tady vemu teda temporary shelter, švihnu ho sem, jo. Ano. A já udělám... Máš klacíky? ...tu věc, že se vybavím, vole, světlicí, protože nám to radili vlastně... Wow, to je dobře, fajn, já nejdřív zapálím to zapálí světlicí. Určitě. No. Omlouvám se, já si omlouvám, no. Já se velice omlouvám, šéfe, že se nám lhal. To jsme chtěli. Klacíčky mám, hodím klacíčky tam klacíčky. Máš? Tak to je perfektní. Super. Dáme si C-čko. Dáme si C-čko, jasně, savenem to tady. Savenem to a pojďme. No lidičky, jako pěkný. Byli jsme trošičku nervózní na tom lanku tady. Určitě, půjdeme se podívat, máš oheň, uděláme oheň. Spal je. Uděláme, jo, dobře. Okamžitě spal na háze je tam. Uděláme si z toho zrovna armory. Ano, a dámy a pánové, my se tady půjdeme porozlínout po té jeskyni. Prosím tě, my máme výstup tady, to znamená, že přímo cíleně, když se tady podívám. Tady dozadu by mělo být ještě jedno, jak kdyby lanový. Nebo respektive tady, ano, tady kam ano, teďka jdu. Buď doleva nebo doprava, nevím jak je ta tady, varovaná. Tady by to mělo být možná, nejspíš, počkej, to vůbec nic není vidět. Tady je hrozně lan, tady jsou tábory. Enemák tady. Jo. Ne, sorry, to byla židlička. Tak, jo, hochu, tady skáče jenom mé itemy, ty vado, to by se člověk posral z toho. Wow, tady jsou boxky. Hele, tady je obrázek, mám obrázek. Máš obrázek? Ty si vles dostanu někomu cizímu, ty vole, ty seš hodně. Vles a nemůžu ho zebrat, proč jak nemůžu to, že zebrat? Co to je, sakra? Nevím, kámo, ale proč ty tlačíš tu ultima gore? Nevím. Nejde to. Nejde mi zebrat obrázek, každopádně... to je nějaké čudné. Jde tady tohle z toho slágat? Sebral jsem hodinky. Tady, jo. Pojď sem. Tady na té mrtvole jsou hodinky, nevím, jestli je máš taky. Jo, máme taky. Super, je tu hrozně moc lán, je tu hrozně moc lebek a tady hlen si k ostatních věcí, to je super. Benzíny tady jsou. Co to bylo? A tady v těch krabicích by měly být, jestli se nepletu, nějaký... Co by to mohlo být? Fléry nebo něco takovýhle? Nebo tam není no, vůbec právě nic? Že tam nic není, jako já jsem tam nic neměl. Možná nějaký procento ne. Na drog. Já taky ne. Dobře, tady to byla slepá ulička, pojďme se vrátit. Ty. Jo, a tady někde by možná toto ne. Ty šmejdi budou asi už přepálený. No. Luke, pojďme. A tady budou určitě. Kostičky. Lidičky, je to trošičku zase chaos, ale jako musíme bojovat. Musíme bojovat a prostě jako vojovníkovat se musí. Tak, nemůžeme nějak něco si udělat z LAN teďka hned, aby viděl jsme... Viděl jsem, taky jsem se teďkon díval, kámo, jsme napojený na sebe, vole, jak svině, ale nemůžeme, bohužel. Jo, nejde to, nevadí. Tak, pojďme nevadí. Se posunout tou stezkou, která není ale slepá. Ale já beru luk. Ano, pojď. Já beru luk. Která není slepá a tady by, ty vole, kámo, já tady vůbec nic... Já nechci používat... Jak dlouho ta fléra svítila? Dlouho. Počkej, bacha. Já nechci na sebe nalákat, ale ty nemáky, víš, já nevím. Jak to zapálím, pravím? Pravím mám za to, ne? Nebo nevím. Dobré, takže tady je to takhle tak rozvětvený. Dáme pánové, my se teďkom blížíme dál. Okej, okay, tady víc cestiček, já si vemu si zapalovač. Au, něco slyším. To není dobré. Jo, mutant, stavuj se! Ty vole! Trojka, zápalný. Jaký to je? Šesti, nabírač. Jo, nabírač, okej. Dobře, fajné, dobré, on se nás vysral. Vypadá to, nevysral. Běží za náma enemáci normální, prosím. Zapalovačem ty, skozě. Určitě. Zapalu, budu mu dávat ty, jo.
Budu mu dávat zápalný. Jo. Tak, je tady nabírač. Jeden zápalný v něm. Dobře. Zapaluju další, zapaluju čekám. Další. Je to ten s těma rukama. Běží k nám. Dobré, zapálený, počkej si. Zapálím. Dobrý, stahuj to. Stahuj se. Nevidím, vůbec nic nevidím. Natáhnu to. Mám natáhnuto. Vidím. Kurva, stahuj se. Pánové, já jsem si normálně nasral do gladí. Od sebe, zvlášť. Pojď, chod, ty zmrde. Dobrý, má další, Mážo, dobře, má další fajn, v sobě. Fajn, pořád čekám, mám nabito. Jde po mně. Pojď. Pořád střílej, Epsi. Střílejím! Měl by být tuhej, dámy a pánové. Tady to byla snad jeho poslední. Luke, ještě žije. Poslední šíp, dávám, dobrý. Super. Je tuhej. Wow, a zničil nám shelter. Kámo, on nám to rozmrdal na sračku normálně tady to. Je to normální. Nevadí, zeber si šipky, já si z něho vemu armor, já mám dva zničený. Dobře, kolik máš armoru? Já mám dost, pojď. Dobře. No začíná to úžasně, dámy a pánové. Kámo, fuj. A chtěl bych jenom říct, že jsme vlastně na začátku té jeskyně, kam jsme chtěli. Jo, já tady švihnu tady CJ, udělám si vlastně, dám tady tohle. Kolik potřebuji kostiček na jeden armor? 5, myslím, že? Ano. Dobrý, já jsem si tady dal zase ty předkošky, tady z těch Howard. počkám na kosti tady z tohoto CJ. Mm-hmm. Tady byl ten ano, mutant, tady bych švihl flaru. Kam, tam dozadu? Švihni tam dozadu flaru. Dobře, tady je to čistý. Já si vemu luk. Tady je to čisto čistý, v podstatě. Jo, tady je balkónek takovej. Je taková rozvětvená ta, já si myslím, že na nás skočí a ze zvrchu. Je to tak, hoď tam další do dále. Je to v pohodě? Tak. Já si přepnu zase na normální šípy. Kostěny. Jasný. Kdyby tady byly normální. No jasný. My hrajeme na ten styl, že většinou Richard je na blízko a já střílím nějak z dálky z luku. Ano. Tak. Tak tady to příště nevypadá, že by byl nějaký problém, úplně. Jo, ale tady je pravděpodobně jedli. Ano, je to možný. Hele, smala rok, to si vemu do praku, perfektní. Každopádně, tady jak si můžete mrtvolách všimnout. Kámo, tady půlka člověka, fuj. Tady další půlka. Jo, tady jsou barikády, že? Tady máme lanko, dámy a pánové, pojďme Luke, tady je lanko. Ne, tady je lanko a my musíme, příteli, jít dolů, takže teďkon teprve začne ta pěkná paráda dole. Já tam vidím tam nějaké svícny. Budou asi nemáci, pojďme se podívat dolů, jak to bude vypadat. Vidím tam svícny, je to velký špatný. Já si jdu tak nějak na kraj, já nevím, jak je to dlouhý, já ani nevidím do té propasti. Jo, mě teďka zhasl za pík. Slyšíš něco? Dobrý, jsem na zemi, nic neslyším. Fuj, dámy a pánové, jdeme úzkou chodbou. Počkej, tady je to. A vede to do vodičky, voda vodička. Voda vodička. Tady je průchod, pojďme Luke, tady je průchod. Oh, god damn it. Samozřejmě, když si otevřeš mapu kdykoliv, tak se ti odemyká i vlastně ta mapa těch jeskyň. Dobře, jdu za tebou. Tak, proč tady byl úzký průchod? Já si myslím, že to bylo hlavně z hlediska toho, že bychom měli... Tady se to rozvětvuje, ne? Rozvětvuje se to, ano. Tady je vodopád, tady jsou planky. Tady se dá se tady jít dolů pod ten vodopád někde? Nevím, nepřišlo mi. Ne, nedá, dobrý, takže musíme jít navrch, paráda. Proč tady, kdo tady dal desky, ty vole? Vůbec nevím. Dičky, to je hrozně napínavý. Je to určitě byste měli dát jako palec. Levá, pravá, koukám. Luke, jsi se mnou. Levá, asi pravá, se noslám a bojí se? Bojím se. Jdu za tebou, Trunksy. Tak, tady je rozvětvený komplex. Mhm. Wow, enemáci, slyšel jsem enemáky. Jo, vidím. Jo, vidím taky, počkáme si na ně, ne? Asi jo, asi by to chtělo. Akorát nevím, jestli tam nebude mutant. Nesmí být. Mám si přebít, jo, je tam mutant, definitivně. Je tam mutant, vidíš ho? Já si přebijím si na zápalný šípy. Jo, v tom případě já tam hodím flare, samozřejmě zase. Pravím nejdřív, jo, ale... pravím jo. A pak levé. Dobré. Tak, máme tady nemáka jednoho. Vidím. Já stojím na šutru za tebou. Dej mu když tak. Počkám si. Tyve, tady já je to úzký. Já tady stojím na šutru, čekám na toho mutanta, jestli tady něco tady bude. Tady je to úzký naboj, tyve, to se mi vůbec nelíbí. No právě, to musí se ti pojď, líbit. Pojď! Dej mu, sleduj tě, co jsi mi jenom... Jsi posilný hovno, vole. Tak většinou bývá. Jsi posraný jak hovno. Dobré, je dole. Luke, hele, tamhle vzadu vidím CJ. A jsou tam děcka. Jsou tam děcka a dámy a pánové, tady jsme v tom otevřeném prostranství, jak jsme se o tom s Lukem bavili. Hážu tam fléru, jo? Jo.
Tak, enemák na mě. Už tak mě kavruj. Kavruj tě, pojď. Pojď, pojď. A my samozřejmě půjdeme a budeme se snažit jít tady vlevo. My nepůjdeme tamhle vůbec doprava, protože tam jsou mutanti. Tak pojď. Dobré, hlavní nenatáhnu Lukasovi, protože to byl průser samozřejmě. Dobré. Dobrý. Luky, nedám si snickersku. A druhou ještě, si dám. Ještě není dojet. A pití. Jo, dej si. Já jsem si taky musel dát. Možná si potom opečeme tady ty kluky. Asi jo. Tak, ty děcka, já vemu šípy na ně. Veme šípama, jestli můžeš, bacha skáčou, jo. Jo, teďka. Rozsvíť mi, já vůbec nic nevidím, jako. Dobrý, děcko je dead, pojďme. Děcko je dead, tady hochu, tady jich je víc. Já to vidím. To bylo jedno. Super. To bylo další. Super. Ještě tam jedno někde, jo, ještě jsem tam viděl pohyb. Dobrý, to bylo poslední. Nice. Tak, vydrž, já si tady pozbírám si tady šípy. Tady je lore, Luky ne, tak si pojď když tak vzít, tady je lore. Jo. Vemu si, neboj se nic, já jsem se stal lidičky přes noc Legolasem. Bacha, zmrd je tady. Je to obyčejný hladovec, ale aj tak. Ty vole, seš obratný, šmejde. Jo, chtělo by to ty světlice tady. Jenom, že když je tady všechny vyházím, tak dál už neuvidíme a tam máme ještě na konci samozřejmě u té katany nějaký takový boss fightíček. Jo, mi to zhasne přímo, když na mě útočí, tož to mám radost. Dobré, jsem u tebe, tam bych nechodil, Lukine, tam určitě ne, my se musíme držet tady vlevo a tam. Jo, já čekám na toho hajzla tady. Dobrý, útočí na mě. Jo, sejme ho. Ty vole, kámo, nezdrej, ty čupko. Ty jsi štrapák. To je dobrý golum tady. To je kámo golumiček, jak svině. Úplně no, maximálně, tak dělej. Pojď. Tak pojď, dej mi. Říkej, že už ho chci ulovit, on netrpělý. Počkej, kurva! On já nezná, na tebe nezná umění strategie. Kámo, já na tebe brutálně seru, protože jsi mi úplně uprdele, takže takhle, dámy a pánové, pojďme se pokročit dál. Luky, ne, tady je lore, sakrále, sejmi ho, ne, když už teda. No. Ne, utekl mě. Můžeme jít už? Nemůžeme, je tady zmrt, vole, kámo, do píči. Kámo, tady ten tě neohrozí, ten jenom, to je pes, který štěká nekouše. No a já stejně nechci, tak běží. Tak pojď. On mě hrozně chce nalákat do tady týhle tý místnosti doprava. Teď si dáme takový malý timelapsíček o tom, jak Lukas loví tady tu mrtku vyjebanou, která vždycky přiběhne a pak odběhne do píče. Jasně, že tě chce nalákat, vole, doleva, protože tam jsou mutanti, že jo. Takže tak, tady byl loříček, nevím, jestli jsi to vzal. Ukáž. Naber to všechno. Tak, ty seš trapák. Ukáž, siblings still missing, nějaké dvojčata stále chybí. No. Nebo respektive ano. Ztracené. Ano. Co jsem to tady zebral? Soda? Old gun? Co? Tady je nějaká pistolka. Jo, že by. No, old gun ammo jsem zebral, ne? Jo, je, nějaká pistolka by tady měla jo, být. Jo, tady old gun ammo, to jsou normálně takové ty kulky, jak tam musíš dávat ještě aj prach a všechny tady ty věci. A dámy a pánové, my jsme se tady měli pustit ty vole do díry, jestli se nepletu tady tý. Takže pojďme. Tak, Luky, ne, teďko já si vemu fléru, poslední fléru mám, prosím tě, jo. Vemu si do ruky, zapálím ji, samozřejmě. Máš když poslední fléru, když taky hodím, jo. Tady podle mě je to slepý. Tady je to slepý? Ty vole, to je trapný. Ochu, ale tady ten cínek mě trošku jako už štve velice. Mě taky, já přes jo, tu fléru. Jo, tady se to dá odpálit dynamitem. Tady se to dá odpálit kecáš, dynamitem. Fakt? Tady je dynamit. Máš dynamit? Dynamit jsem si nevzal. Tady to snad ztroskotá na tom, že nebudeme mít dynamit. Myslíš, že to musíme odpálit? To já si myslím, že to musíme odpálit, kámo. Protože tak pojďme se podívat po jeskyni, jestli ho tady někde nenajdem. Dobře. 3 weeks later. Tak jo, ale tak jsem ty tady! Ty vole, víš, ahoj. Jak jsem se normálně, kámo, platíš mi ty trenky, teď no, normálně mi to proteklo nohavicí. Oka, víš, co je tohlensto? Tohlensto, kde, co? Já to nevidím. Mám takovou tyčinku v ruce s takovým drátkem. Řekni, že to je ten dynamit, pro který si běžel. Přesně tak. Každopádně lidičky, Rikeš tady, aby jsme to udali na pravou míru, Rikeš tady počkal, aby se nám to nedespavnulo, nevím, jakože prostě toto, tak běžel jsem domů. Ano. A ty s tam utíkej pryč. Prosím tě, musíš se trefit přímo sem, jo, prosím tě. Přímo sem. Přímo. Ty to nenavrtáš, jakože bychom to odpálili. Dobře, sedem na to, uhni. Mám to navrtat prstem nebo. Dobře, Elkem podpalu, dynamit. Dobře. Ježišmarja, už to hoří! Pryč! Tak jo. To bude ránek. Wow! Tak jo, a zápalný šípy. Dobře, fajn. Jdi se podívat, co tam je. Proč já se mám jít podívat? No, protože ty jsi nezbytný. Cože? Nic. Dobře, tady je díra. Jo, tady je lanový zase dolů. Tady je lanový dolů. Tady je kotva. Ano.
Vidíme dolů? Jo, tady je malinký stupínek. Tady je takový malinký stupínek. Jenom malej? Jenom malej. Můžu tam hodit fléru, ještě ne, mám nějaký fléry. Ne, proč jsem házel fléry, kurva. Nebudeme plácat s flérama, já jdu prostě. Tak, pojďme, no, dobře, tady je další lanový, dámy a pánové. A tady už to, ty vole, tady je jeskyně jako blázen. Dobře, tak běž první a řekni mi, co tam je. Jo, jo, určitě, určitě. Tady musí, tady dobré, jako lidičky, my už jsme, počkej, čisto, tak. Mám čisto. Vidím, já mám špinavo. Kecám, mám tady pánové, tady je další lore. Jo. Tady je Bible, nebo co to je? Mimochodem lidičky, pořád hledáme našeho Čendu, jo? No asi. Dobře, jako... já tady mám lepku hochu, vůbec jako mě to nebaví, tady si hrát tady softball. Tak, pojď sem, tady je další průvod. Obrázek, vydrž, já se podívám, co jo. Tam je. Je tam nějaký palouček a je tam asi něco zakopaného, nebo že to máme odpálit. A vypadalo tak u nás. Fakt? Jakože by to bylo u Husího jezera. Tady je zase old gun ammo. Ano. Takže perfektní. Tady je teda průles a to nevypadá moc dobře, tak běž. No, valím. Běž, vidím, že jsi taky, že máš taky z mutantů nějaké předkošky. Na rukách. Trošku jsem si dal, no. Tak jako v pohodě. Wow, tak teďkom počkej, zapíček, jo. Zapíček, já mám tady zapalovač, jakože toto pořád v paprči. Wow. Jo, tady je nějaká jeskynda. Teďka jdeme hodně dlouhou dobu rovně, což by znamenalo, že jsme tady správně. A tamhle vidím další kotvu teda. Tak, děcka slyším tady, poblíž. Kotva, wow, tak to je hodně velký. Oh, hell no. OK, oni asi jdou navrch. Já to vidím. Nejdou? To, nejdou. Můžou vylézt nebo nemůžou, nemůžou vylézt? Nemůžou. Okay. Dobře, švinu tam fléru. Švini fléru. Tak, odbalím to. Zapal. A házím. Tak, děcka vyřešíme asi, ne? Děcka vyřešíme. Já bych možná vyřešil zápalnýma šípama i tady tyhle si sráče. Můžem to, já... samozřejmě, není s ním problém. Jako. Tak, děcka jsou v podstatě skoro vyřešený. Tak, dal jsem, podpálil jsem tady sráče. Dej mu, dej mu. Doufám, že zhoříš a ochrníš. Ochrneš, si chtěl říct. Jo, dal jsem teďka mu ještě jeden nezápalný šíp. Tak, umřel? Nebo jak jsme na tom? Vypadá to, ne? Přišel všechny ty děcka? Nevím. Ne, ještě jedno počkej, se hýbe. Počkej. Hochu, tamhle je baterka. Tamhle je baterka. Baterka? Baterka, no baterka. Tamhle svítí baterka. O, baterka! Žeby! Jdeme dolů, nebo jak? Chceš už tam jít? Dobře, fajn. Já nevím, já se bojím, ale... Můžem, pojďme. Já mám hodit ještě fléru tady doleva. Dobře. Tak, tady ještě jeden mák. Jo, je tam ještě jeden. Je tady. Dobře. Jdu za tebou. Dobré. Hned ho naramuji. No jo, to bylo zezadu. Hned ho zabi. To bylo zezadu, já fuj, co tady... jsem to slyšel, to bylo nějaké... Poberu šípy a pojďme se podívat asi k té bateříčce. Protože to je nádhera. Wow, co to je? Ne, to je projektor. A tady je nějaký krumpáč. Tady je krumpáč, to je cepín, kámo. Climbing X. To je cepín, dámy a pánové. Pěkná práce. Šli jsme pro katanu a máme cepín. Výborná práce. Já jsem tady dostal lore dole, kámo. Nevím, jestli ho máš na zemi, sebraný. Jo, taky mám tady nějaký je papírek. Je tu krásná motorovka za 599,99. A to je nějaké, jo, pěkná práce, no, jako, myslím možná, že jsme ve špatné jeskyni, ale to už teďka nevadí, aspoň, že jsme šli něco prozkoumávat. Takhle, podívej se na ten krásný cepín, podívej se. Vzal jsi ho, ten cepín? Ne, já koukám na tebe. Podívej se na to. Počkej, co to? Podívej se. Co to, jak to děláš, ty vole? Prostě lezu po stěně, kámo. A nechceme jít pro mě, jít se podívat? To je nádhera. To si děláš, prdel. To je boží. Hochu, tak toto jsem vůbec třeba nevěděl, jakože tady je. Tak to je hustý, tady to. To je tak to nabírá úplně trošičku jako jinačí otáčky na tady této hře. Dá se tady někam vylez nahoru? No teďka jsem tady nahoru. Víš, jestli to vede někam dál, nebo jak to je? Tak, já se pustím, Ečkem se pustím. Ečkem se pustíš, jo? Tady nevím, jestli tady něco je. Okej. Tady to bude velmi, velmi dobrý nástroj na nějaký klambíčky. To jako určitě, hážu fléru. Házej. Nevidím tam ani hovno. Jo, je tam mrzá, dívej se. Nazdar, ty vole, jak jsem osvítil pěkně. Klučina normálně tam gulum úplně. Nazdar, pojď. Pojď, kámo, pojď. Jsem to já. Jak může tebou prostě proskočit, co to je za nesmysl, ty vole. Jebni ho, kousni ho. Další. Jau, další za tebou. Kreju, počkám si na staminu, jo, prosím tě. Jo, v pohodě. Aj, sorry, jsem dělal tři luky, nebo to dobrý.
Dobré, to jsme pořešili tady to. Tak pojď, nezdrhej. Je to pořešený. Je to OK, pořešený. OK. Hele, to se trošičku vymklo z rukou. Já nevím, jestli tam mám hodit další fléru. Nechceš, ale asi ne, ne. Mám jich ještě 4. Dobrý, v pohodě, já půjdu dál. Půjdeme se tady podívat, co tady je. Tak. Slyším něco velkýho. Já taky. Já taky, v pohodě. Tak, je tu tma jak v řitním otvoru. Je, vůbec nic nevidím, je to napínavý lidičky, určitě byste měli dát palec. Tady jsou sušenky na zemi, tak si je seber, vole. Kde jsou sušenky? Sušenky, snickersky tam byly. Ty jsi všichni zebral, ale já vím, že jo, tak já jsem sobec. Ty vole, prostě. To je jenom sobec. No ale pánové, tady prostě plavou rybičky, jo, všimněte si toho prostě, tady ty krásný. Jsou jeskyní ryby, co je na druhé straně, měli bychom tam asi něco švihnout, ne? Poje, já tam švihnu sebe. Jo, tak já počkám na druhé straně, tak jo. Vidíme. Kurva, jak se vylejza. Hej, zapalovač. No, dobré. Jako, nevím, je tady skála, kámo. Jo? A jsme asi vyslepí, jo, tady jsou tyčinky, pojď sem. Kde? Tady, na zemi, jsou tyčinky. Pěkně, tady hladoví divoci. Hochu, pořád jdeme prostě dopředu. Vůbec nevíme kam, ale tak, jo, tady je zase stěnka. Vidím. Takže já si beru hochu, tak to jsem nevěděl, že tady je. Cepíneček, pojďme nahoru. Tak, zajebni to tam, synku. Najdi cestu zatím. Jo, já vylezu úplně navrch, že jo. Tady. Tady máš asi podle těch lán, jestli se nepletu. Jo, tady. Asi jo. Tady dobrý, jdu za tebou, ty kráso. Dáme pánové, máme tady horolezecký díl jako. Ano. Určitě nám napište, jestli aspoň minimálně jednou jste se leknuli, jak já. Já s ním vždycky cuknu, jak totální cuketa, ty vole, tady. My jsme mistři horolezcí. Tak, jo. Stojíme už někde na pevné zemi. Vůbec nevím. Jo, kráno. Stojíme na pevné zemi, jo. Vidím to. Dobré, okej. Okay, dobrý, vidět. A tady je lanový. Tady je lanový a to vede nahoru. Jestli se nepletu, ano, to vede nahoru, takže to vypadá, dámy a pánové, že možná se dostaneme teď přímo nahoru, ale nechci předbíhat, takže já jdu první samozřejmě. Běž první. Tak. Já mám také podezření, že se vynoříme v dole, jako nechci nic říkat, ale... Máš jako, podezření? Takové lehké podezřeníčko. To je takový blbý podezřeníčko docela v dole, ne? Na večer ještě, že jo? Nevím. Není to bude příjemný podezřeníčko. Tak, mám najít něco k snědku, ale vypadá to, že jdeme ven. Wow. Kámo, my prostě dneska musíme najít katanu jako to. Dneska si myslím, že už nestihneme najít katanu, protože venku je fakt tma. Jo. Jo. Tak na to ser, jdeme dolů, jdeme zpátky nejdem, dolů. Vole. Tam byla jedna odbočka jinak. Ale pánové, kde jsem se to úplně zjevil. Wow, pojď ven. Slyším tam pancharty. Pancharty jsou tady. Já vůbec nevím, kde jsem se zjevil. Wow, super, nicméně dámy a pánové, ale... To je takhle, já jsem neříkal dneska, že chceme se na katanu, to říkal Lukas, jo? Takže... Tak já jdu asi hledat katanu, ne? Ne, každopádně pojďme domů, pojďme se vyspat. To je asi to nejlepší, co... Neuděláme si tady udělat. Temporary? Chceš tady přespat, že bychom v příštím díle pokračovali a hledali katanu? No asi tak, no. A klidně můžeme. Dámy a pánové, já tady jenom naporcuju, řekl bych, dva ty balony, který má na sobě tady ta slečna. Momentíček. A Lukas mezi tím samozřejmě udělá oheň, já ji naporcuju a my se budeme těšit samozřejmě v příštím díle. Přesně tak, dámy a pánové, když tak nám napište, kde jsme odbočili špatně. Jo, to by mě docela zajímalo, protože jako uvidíme. Kámo, ona měla silikony. Měla silikony? Mm-hmm. Takže to je někdo jako z Ameriky teda. Vypadá to, že je jako někdo zmutovaný tady z Ameriky. Ochu, já jenom čekám, kdy tady na nás přijde nějaký mutant, jak nás totálně zabije. Dámy a pánové, to bude teda úplně všechno pro tady tento díl. My vám určitě děkujeme. No a uvidíme se příště. Čau, ahoj. Zatím zdar.